Tak vážení občané a všichni, já vás opět vítám tentokrát z domácího prostředí. Dovolte, abych vám řekl pár informací a zkusím rychleji. První se bude týkat toho, co máme všichni rádi, a to je jídlo. Je dobrá zpráva, že naše restaurace, aspoň z části a v omezeném prostředí, budou od pondělka již fungovat takzvaně přes okýnko, takže na meníčka.cz najdete informace. Restaurace Za školou, U Marka, Záložna, Amazonka, Litovelská kavárna, ti všichni začínají nově prodávat od pondělí obědy. Vy si můžete tak ulevit a ulevit od toho vyvařování dětem nebo starším rodičům a hlavně také podpoříte provoz a ekonomiku těmto restauracím, aby vůbec přežili. Oni nějakou dobu řeší a vůbec další živnostníci řeší a jsou schopni přežít většina z nějakých rezerv, ale ty jednou dojdou a co potom? Je prostě opravdu důležité se teď podpořit tady. A tím, prosím vás, nikoho neagituju, neberte to, že já budu mít oběd zadarmo, prosím vás, toto jenom ne, ale cítíte určitou důležitost, že chceme, aby tady i tyto restaurace a další drobní živnostníci přežili, že pokud dostanou výjimku a mohou fungovat, zkusme se podpořit doma. Další, co je věc, celoplošné testy, no to byla patálie. V televizi všichni všechno ví a ani Olomoucký kraj, ani my jsme ty informace ještě neměli. Teď se to dává nějakým způsobem dohromady. Chtít se chce Litovelsko testovat, otázka ale rozhodně to nebude příští týden a teď se nyní řeší pravidla, rozměr a jakým způsobem to bude fungovat. Je tady jedna ze zásadních vůbec cílů je, aby tyto testy de facto i zamezili dalšímu šíření právě třeba lidí, kteří ani neví, že mají v sobě tuto nákazu. Informace odborníků dostaneme, tak vám okamžitě dáme. Nakládání odpadů není tak úplně jednoduché, sledujte webovky, kde je od Ekokomu jsou nařízení. Také máme na webu města od obce Štěpáno sbírku na pořízení plicního ventilátoru, super věc. No, městský úřad. Nadále trvá komunikace výhradně po telefonu a elektronicky. Pro veřejnost sdělujeme, že je možné dohodnout vyřízení v době od 9 do 11 hodin, a to v pondělí a ve středu. Není možné nadále vyřídit nové občanské průkazy, cestovní doklady ani řidičské průkazy. Pokud ale tyto doklady máte zadány ještě před uzavřením úřadu, je možné je vydat na základě telefonické domluvy přesný čas. Žádná osobní podání zatím nejsou možná. Další informace, Česká pošta, my jsme to hlásili sice, ale paní vedoucí mě poslala opravu až pod večer, takže si jenom opravte, pošta bude otevřená pondělí od 9 do 16 a změna úterý až pátek bude od 9 do 13 hodin, sobota zavřeno. Jinak to zůstává stejné dle informací. Já bych chtěl ještě poděkovat lékařům, že už postupně i ti, co ještě neměli možnost tady v Litovli fungovat, tak už postupně začínají fungovat téměř všichni. Dále také šéfům velkých podniků, těm jsem ještě ani neděkoval, kteří si spoustu věcí zařizovali sami a také, kteří to opravdu se zajištěním chodů nyní mají velmi komplikované. Co vím, tak práci nyní najdete v Adrianě a od pondělí zkusíme aktualizovat i volná pracovní místa v našich dalších velkých podnicích i ve spolupráci s úřadem práce. Pokud tyto informace dostaneme, určitě rádi zveřejníme. Čekám také na vyjádření České spořitelny, kdy se otevře u nás. Takže uvidíme, jak budeme vidět, dáme vědět. Zatím Puničově je v provozu. No a teď bych na závěr vám chtěl popřát krásný víkend. Je jasný, že zatím do akvaparku, na lanovku, ani na zámek hrady, na hrady nikam ani do jeskyně nemůžeme, přestože je duben. Ale užijeme si parku, lesu, zahrádky a já se taky těším konečně. A přeju vám krásný víkend a úplně na závěr bych vám chtěl poděkovat všem, co a hlavně i dětem, i starším a vůbec všem, kteří se držíte. A poslat tady to srdce, které jsme dostali, tady všichni. A to je pro vás, od jedné maminky. A tady od jedné holčičky byla soutěž ve výkresech. Dneska na Doubravce se to vyhodnocovalo. A já tady mám pro vás od... A teď se jmenuje Gabrielka. Gabrielka, 7 let. Pozdrav pro všechny tady na Litovelsku. A ať se máte rádi. A určitě to od Gabrielky ani ode mě není žádný klišé. Takže držme se tady chvilku a tady tohle... Normálně nádhera.
A všechny děti, co posílali ty obrázky, úplně super. A zítra vyhlásíme další soutěž zase o ceny, takže se těšme a přeji vám krásný zbytek dnešního dne.